Tady vidíte, jaký má i příroda smysl pro ironii. Od Vánoc do Nového roku, když máme času a chuti na lyžování habaděj, si s námi pohrává od oblevy, mrholení až po ledové plotny a sotva se rozjede pracovní kolotoč bác. Sype se sníh a začne i pořádně mrznout. Díky tomu otevřeme už tento víkend svoji nejdelší sjezdovku prakticky v celé její délce, což je zhruba 1800 metrů dlouhá turistická nebo chcete-li číslo 1. Už dnes jsme ji pro vás projeli, abyste viděli, že kromě sněžení tuplujeme její bílou pokrývku ještě děly. Postupně k dosud otevřeným sjezdovkám přibudou i další tratě, včetně dětského areálu pod hotelem Sirotek. Mělo by se tak stát na začátku příštího týdne. Za posledních pár dnů nám připadlo 10 až 15 cm sněhu, mrazy nám dovolují zasněžovat i ve spodních partiích a předpověď hlásí dalších 40 cm přírodního prašanu, což nám umožní dokončit celou trojku slalomovou. Tak si to přejte užít.